To by měl strach tamhle. A jakáže to ferata ti toto způsobí na duši? A Deltletrštát. Abyste se v této feratě vůbec dostali, čeká vás 4 km stoupání s převýšením 900 metrů. K feratě se tak dostanete za necelé 2,5 hodiny. Tamhle je takzvaný hnědý travers. Tato ferata s obtížností D+, prověří nejenom vaši fyzičku, ale i uspokojí vaše adrenalinové uchylácké já. Po 3-4 hodinách šlapání a lezení vás čekají lehčí převisy a spousty nádherných vzdušných a exponovaných pasáží. A zejména se můžete těšit na pohled ze samotného orlího oka. A po 5 až 6 hodinách, kdy si myslíte, že to nejhorší máte za sebou a dorazíte na vrchol, zjistíte, že musíte ještě dolů. Tak vás fyzicky a mentálně opotřebovaný čeká ještě sestup o téměř 1400 metrů níže. Celkově ferata zabere necelých 10 hodin. A pro více horských typů sleduj mě, Pěšáka ve stopě, anebo na Facebooku ve stopě.cz.